Pozápasové StarCraftí hnízdo. Po levé straně mám Harpnera, bohužel tedy smutného aktéra toho semifinále. Harpe, vím, že to je vždycky těžký, ale co myslíš, že rozhodlo? Ty první dvě hry byly docela divoký. No, tak ty první dvě hry mě jako úplně nějak mě nenadchly moc, jako bohužel prostě jsem to nezahrál úplně ideálně. Spíš si myslím, že celkově rozhodla ta třetí hra, no, ta třetí hra, protože já jsem prostě jsem se dal dohromady na tu třetí hru, určil jsem si, co chci hrát, zahrál jsem to podle mě slušně, měl jsem prostě výhodu v té hře, ale nedokázal jsem ji zužitkovat, no, a tam možná, kdybych měl třeba štěstí na té první mapě ve scoutu, a bylo to prostě víc věcí, které se sešlo, no, a Head se připravil dobře, bohužel prostě jsem neměl šanci, no. Hede, ty už tady s úsměvem na tváři teda se budeš moci pomalu ale jistě připravovat na Devila. Taky pár slov k tomu, jak vlastně tady na tohle semifinále ses připravoval a co říkáš těm úvodním dvou mapám. Ty jsi dokázal ten rush udělat bez toho, aby to Harp naskautoval. Naopak ty jsi naskautoval v té druhé mapě velice brzo, takže jak bys to zhrnul? Tak já jsem se připravil, jak říkáš, a ta první mapa, to jsem jako vymyslel, to byla už taková stará věc, před asi 3 lety se to jako jezdilo a už to 3 roky nikdo nehrál, nikdy, takže jsem na to náhodou vzpomněl a přijde mi to jako dobrý, no. Samozřejmě trošku i štěstí tam bylo, že Harpner to naskautoval nejdřív tu prázdnou pozici a potom, takže vlastně to byl free win, no, to jako, když se s tím nikdy nesetkal a když mě neskautoval na první pozici, tak to nejde vyhrát, to jako i kdyby zahrál jak chce, tak to nejde vyhrát. Druhá mapa, tam možná trošku škoda, že to Harpner jakoby tak odevzdal, protože jsme se bavili o tom, že to hraje. A jako já to vždycky skautuju a on jako nevím, no, škoda, že ho to nenapadlo, že mu to naskautuju. A když už jsem to naskautoval, tak už to bylo jenom fakt o tom neudělat chybu. No. Tam, když oba dva zahrajeme třeba stejně dobře, tak v podstatě zase já bych jako neměl prohrát, když už o tom vím. Takže byla trošku škoda té druhé mapy, že se rozhodl pro tuhle strategii. No a když už to bylo 2-0, tak už jsem se cítil dobře. A třetí mapu zahrál Harpner fakt dobře, bych řekl, no, tam jako to bylo hodně, hodně těsné, myslím si, že kdybych na něho přišel o trošičku později, tak už bych to třeba prohrál, takže tam to bylo taky jako takové divoké, dost těsné a určitě je hodně dobře zahrané od Harpnera. Harpe, pro tebe tedy sezóna Asus NSL 6 končí, jak na ní budeš vzpomínat a co jsi z ní odnesl? Tak ani nevím, co si z ní odnesu. No, určitě na ní nebudu vzpomínat v dobrým, protože prostě to finále, takhle to Asus Final se mi nepovedlo. Přemýšlel jsem o tom, že by se mi konečně podařilo to vyhrát tady, protože už jsem obsadil skoro všechny místa, no. Prostě, ale jenom ne to první. A myslel jsem si, že dneska by to mohlo prostě vyjít, ale bohužel mi to nevyšlo, takže určitě z toho budu jako smutnej. Ne dlouho, ale prostě teďka z toho budu smutnej a co si z toho odníst, no, prostě Head je asi finalista Asus Finals, který prostě vyhrává a NSL-ko nebude moje parketa, no. Asi nikdy. No, tak nikdy neříkej nikdy, určitě máš spoustu fanoušků, co ti drží palce, podporují ti, takže NSL 7, doufám, že se povede a bude ještě lepší, než to, co jsme připravili právě teď. No a Hede, tobě už jenom položím otázku, jak se těšíš na Devila, protože ty na něj máš určitě sladké vzpomínky. No, já se docela těším na to finále. A já mám dojem, že ale neběžíme, protože Morty se na mě díval a že jak se vypla obrazovka, takže nějaká chyba. Já budu doufat, dokončíme to. Dokončíme to pro nás tady, jo. No, já bych řešil, že by byl tady mezi dveřma třeba. No, tak třeba tě troluješ, jo. Je to možné, ne, pro mě, aspoň pojďme ten rozhovor dokončit. Já jsem teda hodně rád, že hraju s Devilem zrovna a vůbec jsem rád, že jsme se tady sešli v tak jako old school sestavě. Já, Devil, Harpner, to je úplně, to je něco, co by si hodně lidí nedokázalo představit ještě před pár měsícema, kdy já jsem nehrál, kdy Harpner skoro nehrál a kdy třeba Devil dostával od Rejtora, nebyl nejlepší, ale najednou jsme se prostě vzepřeli, my 3 nejstarší hráči a prostě přišli jsme tady, obsadili jsme první 3 místa a já jsem teda rád, že budu hrát ve finále s Devilem a myslím si, že ho porazím snad. Paráda, takže my určitě poděkujeme všem fanouškům a divákům, kteří se dívají na